Rakousku v obci Zelená Hora hoří areál pilařské výroby. Na místě zasahuje 6 hasičských jednotek. Podrobnosti zjišťujeme a přineseme v dalších zprávách. Zůstaňte s námi, vaše Rádio Morava. Čau, prcku. Dobré ráno, miláčku. Kuku. Jak jsi se dnes vyspal? Bezva. Ne, fakt, mnohem lepší, neboj. Tak co, teď jsi vyspinkala? Taky tak dobře, jako tatínek. Čau. Čau, co je? Co to máš? Klídek, tady ne. Tak co, jdeš do toho? OK. Hele, ale musíme někam, kde nás nikdo neuvidí. Já vím kam. A my teď Nezajedeme odpoledne k vašim? Už jsme tam dlouho nebyli. Vojti, pojedeme za babičkou. Říkal. Tak pojď, jdem nahoru. OK. Pojď. Jsem ti říkal, že to je bezvadný místo. Tady nás nikdo neuvidí. Dělej, vytáhni to. No šup. No, díky. Hoši, jste tam? Co tam v tom seníku děláte? Tak slyšíte? Jste tam? Já jsem vás viděl. Kde jste? Bacha, našel nás soused, je myslivec. A jestli nás najde, tak mě naši zabijou. A tebe určitě taky. Ale máme cigarety.
darebáci. Víte, co jste s ním mohli udělat? To si vysvětlíte rodičům. Počkejte, až vás dostanu. Tam už za váma nepoletím. Pojď, Beri. Jdeme domů. Já ho nemůžu. Zůstávám tady. Konec. Tady to znám. Byl jsem tu s bráchou. Je tu stará zasypaná štola. Od nějakých vrtů. Nebo co? Pojď, nyní se schováme. Jdu první. OK. Dostaneme se odsud pryč? Neboj se, ty strašpytle. Za chvilku to bude určitě širší. Tam se otočíme a počkáme. Ivetko? To jsem já. Ta schůze na kraji už skončila. Vypadá to, že tu dotaci máme přiklepnutou. Co tady blbneš, sakra? Jsem tě málem přejel. Jirko to zasypalo ve štole. Kde? Tam. Pojď mi to ukázat. Tady to je. Tady? Haló? Budu muset zavolat někoho, hasiče nebo někoho s vybavením. Počkej tady, kdyby se mu náhodou podařilo dostat se ven, jo? Já běžím pro tu pomoc. Za chvíli jsem zpátky. Ano. Jste doma? Prosím tě, velký průšvih. Ve starý štole to zasypalo dva kluky. Jeden se dostal ven, ale druhý zůstal vevnitř. Potřebuju pomoc. A jak je to dlouho? Asi půl hodiny. Pojedeme hned. Já si jenom vezmu nějaký věci a hned vyrazíme. Jo. Pomůže nám někdo? Volal jsem hasiče, ale profici mají výjezd někde u Zelené hory, hasí pilu nebo co, a od dobrovolných jsou všichni chlapi v práci.
Musíme tam, kdyby se dalo něco dělat, já nevím. Kdybys mohl třeba vlíct dovnitř, já se tam nevejdu. Odpoledne jsem doma. Když tak se zatím nachystejte a potom vyrazíme k našim, jo? Pořád je vevnitř. Nic si neslyšel. Nic jsem neslyšel. Je to špatný. Co? Potřebujeme lano. Jo, jo, v kufru mám, hned se vrátím. Až dvakrát trhnu, tak mi pomůžeš trošku mě vytáhnout, jo? Dobře. To se může každou chvilku sesypat. Jirko! Jirko! Slyšíš mě? Jsi tam? Jirko! Ano, jsem. Ale nemůžu dýchat. Leží na mě nějaké kameny. Dusím se. Ničeho se neboj. Vytáhnu tě ven, ale musím ještě ven pro nějaký věci. Hned se vrátím. Buď v klidu. Nechceš se napít? Jo, díky. Tak co, jak to tam vypadá? Musíme ho zkusit vykopat. Vypadá to, že by to mohlo jít. Jo. Ale čím? Nemůže dýchat. Je, dusí se. Než přijedou profici, tak může být pozdě. On je tam pod takovým zlomeným dřevěným pilířem, víš? Jo, mám v kufru rýček. Skočím pro něho. Jirko! Jirko! Vidíš tady dole to světlo? Vidíš ho? Ano, jsem hned za tou dírou, co jste kopal. Myslíš, že se tím otvorem protáhneš ven? Dej mi ruku. Pomalu, pomalu. To nejde. Začíná mi to zasypávat nohy. Musím tě vytáhnout ven. Musíš rychle ven. Jinak nás to tady zasype oba dva. Já teď dvakrát zatahám za ten provaz a oni se tě venku pokusí vytáhnout ven, když tak jim můžeš pomoct plazením, jo? Tak, pomalu. Pomalu. Jak se dostaneš ven, chlapáku, tak hlavně nezapomeň říct, ať pro mě někdo vleze.
Já se tady totiž sám už neotočím. Jirko, jsi v pohodě? Jsi v pořádku?